Vítka, dobrá. Máš sub ten, tlumič. Bere. No. Jsou tam náboje někde. Vole, bolte jeden, vole. Náboje. Ne? No, teď tady, vole, byli někde, ne? Ej, brokovnice, to nemám. No, to je optimalizace, tohleto. Ty vole, to je zombík, vole. Anytime someone's out this way, he's always jumping up and down trying to get on the team. Bacha, debil. Neběhá. Kde seš vůbec tam? Ne, nestresuj se. No ty pičo. No mě doma je poser. Ježiši, dobrý den. Orga, no teď pojďte. Nemůžu běhat, pičo. Tak co to je za namakanou tu? Pičo. Tak to si asi nechám. To bude bolet. To je jak desert. To je horší jak desert tohle. Ale red dot, v pohodě. Dá se přes to koukat. No to jsou jiný bombičky. Ten si budu opečovávat. Ty král. Tři na jedno. Ještě se trefí to. Ty vole, čurák u mě, čurák. Bože, já mu hned pustil. Nech mi ho. Dobrý. To je další. To je jak z metra, hochu. Ty vole, proč se tady nejde aspoň sklouzávat, ty vole. Tak pomoc, pomoc. To je fakt jak z metra uchu. Maj Artyom tady. Pojď, mrtko, dostaneš dvě a lze. Odiď mu té. Ježiš, záda. Tak aby si chcípnul. Tak mi to připomíná Days Gone. Cash bio. Ty vole. Bez nehojí, nehojí.
Bacha, zara. No ty vole. Ne? Hej, on je žere. Jo. To je hezký, já jsem tady taky prdělej. Au. Tě by malé čekal. To já mám strachost. Tam mi prostě nedošáhnete. Mrtky. Tak tohle je úplně jak Days Gone, tady ten barák. No. Ty pičo. A nezbíráš penízky tady nebo co? Nevidím penízky. No vidíš, jak to jde. Crate, machu, lednička, vole. Ne. A to... Pomoc. Sebral, vole, akurasy, vole, 25. Já nic. Co? Proč to děláš, tohleto? Ty? Je to horde.
mít takový lano ze střeva, ne? Co ani nehnou, ne? Get across the river. Jak se tam máme dostat? Tady je autobus. Ale proč to disky musí být kurva? Je safe room, ty vole. Mám zvuku, prosím. Tak vyskoč z toho okna, ne? Bude mě úplně sere, ty vole. Jsem tam dal plus 20% recoil control. To je hodně dobrá. Přesná, jak se vidí. Jako pevo odlítá. Jeli, Juka. Počkej, počkej. Tady. Hrozný pumpy, tělo. Ještě tam jí ten laser, tělo. Škoda, že se to nemůže kombinovat víc. To by si chtěl moc. Kolhort, jo, to ti jebe. Akáčko. To asi měním, no. Ty vole, tady je fialový vektor. Docela účinný, ale vole, píčo, vole, 19 nábojů. Hned pryč. Kulky, ty kámo. Minigun. No a AKčko s laserem, kámo, to je fakt jak metro, ještě ten revolver. Já mám nabíjet.
těch 20 zábojů je pěkně dál. Kolik? 20. A mám 45 a taky to nestačí. A ještě přes tu mlhu tady, ale vidím úplný hovno. Jsem nechal P5-ku, vole. Je ten bouchač, vole, to je čuják. Já zajebu, kolik si. Ty vole! Ty vole, koupé rozbitý. Pojď sem. Děkuju, bude to na mě naběhli všichni. Je tady, díky bohu. A co? To je MP5-ka. Jsem jí vyhodil, jsem ale pitomej. Kudy? Church, continue, church. We've had reports of a unique written mutation in your area. Proč jsou tady do píče žalvy? Kámo, ty poti, jak se sekaj, ne? Vyď. Strašidelné tady. To je přijde velikánský, obrovitánský krokouš a zabiju ho. To je ta stamina by mohla vydržet trochu díl. Nebo se nabíjet rychlejš. No. Zpátky, pojď sem za ten sud. A mě nedojde. Lost connection do chat server. Taky mi to napsalo, no. Oni ne, ze zvora, tak to je zvora.
Bereš je. No. Zaplou hudbu. No. Co to je za hnus? Ty král. Jak mě sežral, ne? On je rychlej. Co si hrabe, vole, do země, idiot. Zároveň, bacha taky. Čo to to bylo? Eyes wide, ears open. Uzi. Saru, Uzi. Si dá tady na stole. Saru na Uzi. Proč tenhle... To je ta vole přízemná kunda, vole. Přízemná kunda. Stejně má nějaký kompas. Pičo, proč ty hry nemůžou vypadat takhle? Úplně takhle jednoduše, protože to nemůže takhle chodit, ochu. Nevím kam. Continue. Do kostela, vole, pičo. Kostel v lese, to si děláte prdel, ne? To fakt děkujeme, jako. Jdeme tady vstříc, vole, ray tracingu. Minigun. Ty piču. Oj, tady jsme přišli. Ne, ne. A vůj nosi. Tak to jsi to položil teda dobře. Tak co s ním, vole, stejně. Aha, hrabečky. Jsme blízko. No kurva. Že z toho ray tracingu bolej oči. Hej. Co? Tady horda, jo. To je hezký. Jo? Pomoc. Já kde jsem? Tady bude co? To si děláš piču. Jako tady, jo. No. Jsme pracovat, kde je
Kam krejte mě? No a se tady, tady taky něco opravit trošičku. Vím, že idiot jde přes dveře, hochu. Pracuješ? No. No, to jsem viděl, vole. Viděl? No, ale uchu, teď. Prokovnice zase. Ale mi do prdele, kuráku. Ty máš prášky. Riot, riot, riot. Beru, vole, krajistaj. Tady je holosite. Co holosite, to je co? A to je holografický, to je. Mám. Zaměřovač. Ne, vypadni. To ne, já mám toolkit. Ber tady ten toolkit. Toolkit. No. Jo, to je na toto. Na ty dveře zamčený. A na ty bedny, ano. Na piču, to má dvě rány. A já bude špatná, ale... Česná, jak jsem. Bacha. Kretén.
Liquor, liquor. Ne, pozor, pozor, pozor. No a co? Počkej, já si tady přebindu jenom to kritérie. To Bčko, to je hrzní o tom Bčku. Kurva. Tady, paš. To dáme. Sem. Tak, ukáž. Dobré. Tak co to je? Dělá, ty vole. To je výkon. Ty vole, kde je to hnízdo do prdele? Tady ten kretén, tyjo. Třeba jsi taky do malého místa, ne, ty vole. Za tu kulovou bednu. Pozor horda. No!
vy tam děláte? Ludy, ludy. To je burska, ty vole. Tak to jsem posral, to nechci. Chceš tu beretu? Tady. Koho? Beretu. Burstku. Nechci. Tak jenom padají tady. Pečo. Ty vole, kdo to sem hodil? Asi bot. Zase já. Ale asi musíme jít dopředu, bo jinak chcípnem. Nechcípnem, ale jde do nás spíš náboje. Píči, už mě bolí ruka. To je hochu nula. Ne. Tam vyhodil venku. Velkej do prdele. Dobrá, dobrá. A tady mačeta. Která se kerka. Kolko to velký pozor venku. Ty vole. Počkej, počkej. Něco hácecího. Tu dobře jsem. Kyt. No, ho tu piči. Ale no tak, on mě hodil dolů, ochu. Co si děláš, prdel? Ty král.
Tak to si bota, tak. Ty pičo, vole, tady brokovnice a RPKčko. Pomoc, pomoc, pomoc. Cože to? Nejdáme. Ty hej, to úplně připomíná Arizona Zombie z toho, na VR-ku. Ale to už nám dáme. To je těma furt plno? Máš nějakou kartičku asi. A nevadí, mám revolver v poli. Čum, vem si to tady. To jako vyhazuješ nebo? Ne, oni to vyhazujou. Hej, tady jich je nějak hodně. Musíš zasypat ty. Ty vole, jak se to máš dostat? Tady. Já jsem piči. Kde máš ošetřovací? To je buzík tady to.
kokot. Vítám zpátky, ne? No, ne, ne. Tady to. No, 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 no. Nahni. Ty vole. Vole. Safe room, vole. Chceme jít. Měl se poupeč, vole. Pěkná. Safe room. Ten skurvenej. Co s tím? Takový Call of Duty tady. Já to musím nabíjet. Ty píčo, ty vole, to trvá. Ty máš fialovýho Vektora. Ty piťo, to tam fouknu. No, jdu nabíjet. To blejo, no. Tady jenom jedno tělo. No. Odstraň, patronu. Tak já to. Tady házíme ty náboje. Kurva. Vem si na. Čum oni, jak se zase spawnuli, ne? Idioti. Hej, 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 hej. Pocen. Takovýma mrtkovýma zbraněma. No, to je nějaká blbost, ne? Je to prostě akt 2, vole. Nevím proč. To je takhle. Asi. Bude být 14. Prostě to máš asi udělat, vole, pokaždý. Třeba ten nějaký boss, vole, po svůj stejný. Přetřili, vole, textu doma. Jde
stáda, musíme ho rozdělit. Nebo jakože... Stejně se zaleze do díry, idiot. No tak ty seš debil. Ne, ještě jeden. Píčo, i to jim zase nic nedělá, co to je za vymrdaninu. Stejně nemohli udělat, že si prostě, vole, vylepší zbraně. A budeš je mít furt. No, nevím, proč to tak neudělali. Pravdu tomu nerozumím. Vedle, mrtko. No, ti říká, že tady jsme byli, vole, tak já to nechápu. Tady jsou všude ty mrtky stříkací. No, tak asi, vole, chodíš, vole, na jedno nějaký místo. Já nevím, no, prostě je to akt 2, vole. Dobrý. Nebreč. Zbírej penízky. Nevidím žádný. Ježiši, no tak ty běž někam. Bych peněz? Co peněz? Potřebuji náboje. Ale tady jsme nebyli v těch garážích asi. Ne. Vy to prdele, zrazu. Nemám toolkit. Nějaký ne. Tady tu 1911 mi jde opravdu, ty vole. Já si pak asi udělám ten zbraják, ty vole, nebo já nevím. Že česká zbrojovka koupila právo na Colt. To nevím, vole, já to nečtu. Martinku. Ty ve zase najdi hnízdo, ty pičo. A nemám ani náboje totiž. Pomoc. To nabíjí tak pomalu teď. Kdy jsme přišli, ty vole? Boss. Co tady je?
Bacha, jo. Má tam to penízky, ale. Já na to nemám náboje. Je. Bravý. Už máš devítku. Mám devítku. Ale to stačí. A když tady jsou všude penízky. Pajda tady. Co pajda, kde máš pajdu? Tady mám 50. Asi nechám. Stejně jsem měl brokovnici. O devítku to stačí. Vypustím jednu hvězdu. Jsem se netrefil. No, dvě, tři. Ale já když se beru ty attachmenty, máš je tam taky. Ty vole, proč nechřilíte po něm? Jo, jako ty attachmenty ty tam mám. Jo. Když se zbraně vyhodíš. Ne, když já si seberu tady nějaký určitý attachmenty. No, tak ty vyhodíš ty, co jsi tam měl. Tak pět to... mův, speed. Pičovina. Proč? No, zase to bude to vychcený, viď? No, jako ano. A ty jsi vyhodil range rifle? No. Místo tlumiče. Hej, co to je tady zase za vole? Jo, zase debil tady, pozor. Ty pičo, až teď proti němu si nemáme. Pojde o to plný, pozor, ale nech mě být. Táhni. Ohoho. Tady je. A co tady je jako? Get to the safe room. Jak se s tom dostal? Je to? Jo. Žebřík. Thank you.
Ale ne. Kurva, nechobě. Počkej, já to dobiju. Prostě nemůže být značka do piči, kam máš jít. No, tak teď úplně znovu, když si spadnou. Ty pičo, mám tady hordičku. Nemáš granát? Mám. To bylo tykové, jo. Moc tady chodí se snipou. Takže, kdybyste našli něco novýho tady, jiného cíta. Čum idioti se nevyhýlují, ne? Nebo ono už to pak nejde, tam jsou nějaký ty. Mně to šlo dvakrát. No, šlo. Hovno tady. Do píči. Co ty? Počkej, ale oni odkud jdou jako? Tady nic není. Tak tady někde je ten safe room, ne? Yeah.
3. Jo, nějaký z helmou kripl tady. Čemu tě v zombí hře pajda, ty pičo. Ale tady všechno se vodí a všechno dělá morgo. Tady jsou nějaký těžkohoděnci, hochu, pozor na ně. Ty vole, záda. Tady jem 16. To je burstka, vole, to je na hovno. Ty tu pojď tady si sračky na týzdi připomíná Residenta, ty vole. Nula jo, teď jsme jedno zničili a nula. Skár, ty vole, pěkný. Nepadne, toolkit, máš toolkit? Nemám toolkit. Puška, vole. Minigun. Čeči jsme z ty snízda? Co s ním jako? Mám asi jedno. Bob's head. Aha. Tyjo, tohle je takový buzerant, hochu.
nachází úplně špatný jako druh nábojů. Je taky teď nějak. A kde to je, kurva? Tady u MPčku, nechceš? Ne. Piči, mám ruku, jo. Musíme to vzít. Na nějakýho skenderu, kam tam dál jako? Ty vole, já nemůžu střílet, ne, krejte mě. Tu ruku. Jakýho skenru, ty pičo. No tamhle to je označený někde. Ty pičo, mě se tu úplně mlží ochu. Nevím do jakýho skenru. Pojď. Vy? No vole, já to chčiju. Ty. Tam mě nedojdu. Fuck happened here. Damn it. We needed these weapons.